dělat. Flašku ti kupovat nebudu. To se radši pouleju, než abych ti kupovala flašku. Maminko. To byl Štěpánko. No nic, no. Holt jsem byla označená do téhleté hry, tak musím udělat to, co se má udělat, a to znamená vypít půl litr piva. Teda jsem trošku se to tady rozlovávat. Fakt je toho docela dost, takže prostě. Jestli tohle všechno vypiju, tak to bude nejvíc piva, co jsem kdy vypila. Nicméně, ještě řeknu, že dál označuju do této hry Vojtu Hořáka. Já jsem to zkoumala, žádný video jsem ještě nenašla. Tak Vojto, užij si to, já myslím, že si to vychutnáš. Já chci označit Nikču Loudovou. Ona mi to pak, my si to pak vyříkáme na plese. To samý třetí osoba, kterou označím, nad tím jsem moc nepřemýšlela, prostě jsem vzala první, kdo mi přišel na mysl, a to je Eliška Novotná, takže si to užijte všichni tři. Všichni máte očividně, nebo co si pamatuju, lepší vztah k pivu než já, tak snad to bude dobrý. Ježíšku na křížku. Alečku. Ne. Kupujte si pro Fénix, to je hnusný pivo. Svěží, pšeničné, nefiltrované, co ty píše? Světlý ložák, pšeničný, nefiltrovaný, srchně kvašený. No tak nahoru se teda rozhodně dere.